je nás tu už více jak 80, tak já myslím, že můžeme začít. Takže vítejte na dalším pokračování online čtvrtků. Nejdříve jako vždy upoutávka na příště. Příště bude mít přednášku jeden z organizátorů, David Štorch, a ta přednáška se bude jmenovat Dobře už bylo. A bude to o osudu biodiverzity v antropocénu a rovnováze v přírodě. Takže myslím, že se máte na co těšit, tak určitě doražte. A dnes je mimo milou povinností tady přivítat hosta ze zámoří, ale nebojte se, přednáška bude v češtině a využíváme konečně toho, že snad jediná výhoda těch online čtvrtků je, že nevadí vůbec, kde přednášející, ale vlastně i ti, co i hosté, kde sedí. A tentokrát máme tedy hosta z Brazílie, kterým je Jarka Varla Valentová. Jarka sice působí v exotické možná pro nás zemi, ale původem je tedy z Čech, kde vystudovala Fakultu humanitních studií a následně pracovala také jako postdoc v Centru teoretických studií a poté tedy získala úspěšně profesorskou pozici na jedné z nejlepších jihoamerických univerzit, a to tedy Univerzitě v São Paulo, kde na katedře experimentální psychologie dneska zaměstnaná. Jarka se kromě různých aspektů partnerských vztahů a výběru partnera a dalších témat z perspektivy etologie člověka a evoluční psychologie zabývá také sexuální orientací, a to bude také jedno, nebo to bude to téma té dnešní přednášky, tedy když muži touží po ženách i po mužích. A já už to nebudu dál zdržovat a předávám tímto Jarce slovo. Děkuju. Děkuju za krásný úvod, za pozvání. Já už jsem Honzovi říkala, že to pro mě byla velká čest účastnit se zase po dlouhé době čtvrtku. Chodila jsem na ně samozřejmě kdysi pravidelně, ale teď už tak nějak kvůli vzdálenosti to moc nešlo. Ale teď už to zase jde. Takže to je na tomto krásně. Tak aspoň některý z vás třeba uvidím nebo uslyším. A dnešní téma teda, jak už Honza říkal, bude o sexualitě, bude o sexuální orientaci, což je moje oblíbený téma, takže mě v některém momentu budete muset zastavit, jakože už je konec. Já se budu dívat na hodinky a budu se snažit se zastavit sama. Budu mluvit o mužské bisexualitě. Tenhle slide je teda jediný v češtině, ty ostatní budou v angličtině, ale mluvit budu česky. Mně přišlo trochu zbytečný připravovat si prezentaci v češtině, protože už bych to možná nikdy jindy nepoužila, tak mi to promiňte. Tak, a teďko musím jenom zjistit, jestli přeskočilo na další slide, já doufám, že jo. A kdyby se něco stalo s prezentací nebo se zvukem nebo s čímkoliv technickým, tak mi Honzo, když tak řekni, jo. Tak, tady jsem jenom uvedla jednu referenci na začátek, což je teď docela zbrusunová kapitola právě o mužské bisexualitě, kterou jsme napsali s mým mužem, s Markem Varelou, a s mým doktorandem, s Andreonem Medrádou. A budu z ní tak trochu vycházet. Samozřejmě, že nebudu mluvit jenom o tom, co jsme napsali v kapitole, navíc ještě nevyšla, asi vyjde příští rok. Ale značná část toho, co vám řeknu, bude potom sepsána tady v tomhletom spisku, takže kdo by potom chtěl vědět víc detailů, tak to můžu poslat. Tak, proč vůbec studovat bisexualitu? Proč je to zajímavý? Samozřejmě pro mě skoro všechno o lidské sexualitě je hrozně zajímavý, ale spousta lidí by si mohla říct, no tak jako k čemu to je, že jo, proč se tím vůbec zabývat. Evoluční literatury ohledně mužské homosexuality je spousta. Existuje spousta různých teorií a hypotéz, některých trochu testovaných, jiných v podstatě netestovaných, o tom, proč vůbec mužská homosexualita existuje. Samozřejmě je to takový oblíbený téma pro evoluční myšlení, protože mužští homosexuálové se logicky moc nerozmnožují nebo vůbec nerozmnožují, takže jak je možné, že ještě pořád tady jsou, že se v procesu evoluce nevytratili. Existují různé evoluční teorie, někteří říkají, že by to mohlo, že
by mužská homosexualita mohla být adaptivní, případně neadaptivní, mohlo by to být vedlejší produkt nějaké jiné adaptace, ale nebudu moc zacházet do detailů s evolučními teoriemi o homosexualitě tak nějak celkově, spíš se budu snažit věnovat té bisexualitě, které se právě skoro nikdo nevěnuje. A to tak nějak proč, že? Proč se nevěnovat vysvětlení bisexuální nebo vůbec výzkumu bisexuální orientace u mužů nebo i u žen? Možná proto, že bisexuálové logicky se rozmnožovat můžou, možná ne tolik jako heterosexuálové, ale asi můžou, takže možná to není takové velké mystérium pro evoluční myšlení. A částečně se bisexuálům taky v podstatě do dneška nebo do nedávna výzkumy nevěnovaly, protože se tak nějak mělo za to, že bisexuálové vlastně neexistují. Ne, že mužský bisexuál je vlastně takový ten člověk, co ještě nepřišel na to, že je vlastně homosexuální a tak nějak jako váhá a ještě neví, ještě nedošel k tomu, aby si přiznal svou skutečnou pravou homosexuální orientaci. Takže velice často jsou ti bisexuálové tak nějak házení do koše s tím, že vlastně žádní bisexuálové nejsou, že bisexualita vlastně pravá neexistuje. Ohledně toho, proč teda vůbec ještě zkoumat sexuální nebo neheterosexuální orientaci celkově z evolučního pohledu, on to není žádný nový výstřelek, není to něco, co bychom vymysleli v 21. století v západní kultuře. Neheterosexualita existuje u spoustu různých živočišných druhů, má genetickou komponentu, minimálně u lidí se ukazuje, že alespoň třetina mezi individuální variace v sexuální orientaci může být vysvětlená genetickými vlivy, což znamená taky, že je to docela komplexní fenomén a samozřejmě není ovlivněný jenom těmi genetickými vlivy, ale i různými environmentálními, takže se ukazuje, že třeba prenatální hormonální vlivy můžou ovlivňovat sexuální orientaci, zejména tedy u mužů. Obecně se ukazuje, že menší hladina testosteronu může zvýšit pravděpodobnost vývinu neheterosexuální orientace. Většina těch výzkumů, který se potom dívali na různé rozdíly mezi mozkovými strukturami nebo kognitivními schopnostmi u mužů homosexuálních a heterosexuálních, většinou srovnávali tedy ty extrémní póly, což znamená ty výlučně heterosexuální muže s výlučně homosexuálními muži. Případně házeli tak nějak všechny ty neheterosexuální dohromady, ale v podstatě nevíme, jestli bisexuální muži specificky se taky nějakým způsobem liší od heterosexuálních anebo homosexuálních jedinců. V podstatě na to žádný výzkumy nejsou. Jeden ze zajímavých výsledků je třeba to, že homosexuální muži mají tendenci taky mít více starších bratrů, což může být způsobeno mateřskou imunitní reakcí proti dalším mužským plodům. Je to možné a dokonce existuje i, tohle to vlastně bylo zopakováno spoustykrát, specificky u homosexuálních mužů, specificky u homosexuálních velmi femininních mužů, ale v podstatě jeden, snad dva výzkumy, které se podívaly i na tento možný efekt u bisexuálních mužů, tak žádný efekt nenašly, takže vypadá, že bisexuální muži nemají víc nebo míň starších bratrů nebo sester než jiné skupiny. Já jsem se na to chtěla taky podívat, ukázat vám naše data krásná, že jestli to funguje, nefunguje, ale já jsem samozřejmě nenašla ten efekt starších bratrů ani u bisexuálních mužů, ale ani u těch homosexuálních.
což je mým klasickým problémem, že v jakékoliv replikační studii tady v Brazílii tak nějak nedocházím k úplně stejným závěrům jako studie provedené v jiných populacích, což je taky zajímavý. Přitom jsou to vlastně biologické jevy, ale zřejmě ta populace je natolik jiná, že může docházet k nějakým divergencím. Takže vám žádný data ukazovat nebudu, protože stejně tam nic zajímavého nebylo, prostě jsme nenašli nic. Definice bisexuality. Co to vůbec je bisexualita? Ono tradičně se mluvilo o dvou separátních kategoriích, tedy o těch, co jsou výlučně heterosexuální a výlučně homosexuální. A až docela recentně se začal používat termín a kategorie bisexuálů. V trošku jiném významu než původně. Původně zhruba 100-150 let zpátky se termín bisexualita používal jako obojpohlavnost, takže v podstatě jako hermafroditismus, jo? Že by člověk, nebo že by jedinec, to je jedno, jestli člověk nebo jiný druh, měl obojí pohlaví. Ale to už se teď nepoužívá, aspoň většinou, alespoň u lidí, aby sexualita tedy označuje člověka nebo jedince, který by měl sexuální přitažlivost k mužům i k ženám. Já jsem řekla přitažlivost, jenomže není to taky úplně všemi přijímaná definice. Někteří výzkumníci se budou zaměřovat spíše na chování, což znamená v podstatě s kým ten člověk měl sexuální kontakt. Jiní se budou zaměřovat spíš na tu přitažlivost, neboli co po čem toužíte, co vás přitahuje, přitahujou vás spíš muži nebo ženy. A někteří se budou ptát těch svých participantů na identitu, což znamená, s jakou nálepkou se identifikuje ten člověk, což znamená, že třeba ten člověk řekne, že se považuje za heterosexuálního nebo za homosexuálního nebo za bisexuálního. Většinou, nebo velmi často tyhle ty tři dimenze sexuální orientace jdou tak nějak pospolu. Jo, to, komu je člověk přitahován, tak se s tím taky identifikuje a taky s tím má sex. Ale občas se to stát nemusí. Občas z různých důvodů může člověk se identifikovat jako heterosexuální, ale zároveň může cítit nějakou přitažlivost k osobám stejného pohlaví a může s nimi mít i sexuální kontakt. Ale to neznamená, že se bude nutně identifikovat jako bisexuální nebo jako homosexuální. Takže ono je to vlastně důležité, na co se ptáme těch lidí, protože to může hodně zamíchat s našimi daty. Tady ukazuju jenom pár ukázek studií na frekvenci, na výskyt bisexuální orientace. A záleží hodně, na co se ptáme. Jestli se tady ptáme na to, jak se ty lidi chovají, k čemu jsou přitahovaní, anebo jak se identifikují. V jedné studii, kde bylo zhruba 13 000 participantů z Nového Zélandu. Byla to studie reprezentativní pro danou populaci, takže docela velká, hlavně reprezentovala Nový Zéland. Se ukázalo, že zhruba vlastně necelé procento lidí se identifikuje jako bisexuálních, což je malinko, že? Ovšem, když se zeptali lidí, jestli už měli sexuální styk s osobou stejného pohlaví, tak najednou to číslo vyskočilo na 3%. Jo, takže je vidět, že tam nějaký rozdíl je. A vlastně ten výzkum krásně ukazuje, že kdo má nejvíc sexu s jedinci stejného pohlaví, jsou lidi, kteří se označují jako heterosexuální. Ne, ale ne homosexuální nebo ne bisexuální. V Austrálii taky národně reprezentativní studie zhruba 20 000 lidí se ukázalo taky necelé procento mužů se identifikovalo jako bisexuálních, ale nějaký stejnopohlavní sexuální vztah mělo skoro 9% mužů. Tak tady už vidíme ten rozdíl strašně velký. Takže opravdu závisí hodně, jak definujeme bisexualitu, jak se na ní budeme ptát, aby jsme došli k obdobným závěrům jako předešlé studie, nebo aby jsme zodpověděli otázku, na kterou se ptáme.
Už jsem říkala, že spousta heterosexuálně se identifikujících lidí má sexuální kontakty s lidmi stejného pohlaví. A to ukazuje několik různých studií z různých populací, jako třeba v New Yorku se ukázalo, že zhruba 10% mužů, kteří se identifikují jako heterosexuální, měli stejnopohlavní sexuální aktivity, neboli sexuální aktivity s muži. 10%, to je hodně. Jasně, že New York není reprezentativní třeba pro Spojené státy, ale každopádně je to zajímavá studie. Ve Finsku se ptali na jednu velice zajímavou věc. Oni se neptali ani na přitažlivost k stejnému pohlaví, ani na to, jestli měl ten člověk. Halo, Jarko. Ano. Na chviličku si vypadla teďka, ale už tě zase slyším. Aha, jo, už jsem zase zpátky, dobrý, tak stačí říct. A nevím, jestli jste to slyšeli, anebo neslyšeli, ale tak je to tu napsané. To o tom Finsku jsem slyšel poslední. Výborně, tak to jsem taky říkala naposled. Tak dobrý, takže pokračuju. Ve Finsku se ptali těch lidí, představte si, že byste byli s člověkem stejného pohlaví, kterého obdivujete, který je velmi sexuálně atraktivní, který je sympatický a který by začal nebo inicioval nějakou intimní aktivitu s vámi. Jaká by byla pravděpodobnost, že byste pokračovali v té intimní aktivitě? A tam se už ukázalo, že zhruba 30% mužů, což je obrovský číslo, 30% mužů řeklo nějakou jinou než nulovou pravděpodobnost, že by se angažovalo v sexuální nebo v intimní aktivitě s jedincem stejného pohlaví. U žen to vyšlo, to si můžete tipnout, jaký bylo to číslo, jestli bylo ještě vyšší nebo nižší, bylo to zhruba 60%. Takže vlastně většina populace žen by měla nějakou pravděpodobnost, že by šla do intimní sexuální aktivity s jinou ženou. V některých nezápadních společnostech, jako například na Samoji, se ukazuje, že většina heterosexuálních mužů, nebo ti, co se normálně považují za heterosexuální a společnost je taky považuje za heterosexuální, zhruba kolem 60%, má sexuální styky s, já bych řekla s muži, že oni to nejsou muži, oni jsou to fafafine, ne? Jsou to vlastně jedinci, kteří se narodí s mužským pohlavím, ale mají ve společnosti mají třetí pohlaví. Nejsou to ani muži, ani ženy, jsou to prostě fafafine. Já o nich ještě budu trošičku mluvit později. Ale každopádně v této společnosti většina mužů se angažuje v sexuální aktivitě s těmito třetími pohlavími, ne? Což je hodně odlišný od západních společností, kde třeba není tak zvyklé mít sexuální aktivity třeba s transsexuálními jedinci. Jo, představte si, že by třeba v Čechách měla většina mužů, vlastně většina z vás třeba mužských posluchačů sexuální styky s transsexuály. Což pravděpodobně není pravda, ale na Samoji je to samozřejmě něco naprosto normálního. Tady tahle studie je velice zajímavá. Ona ukazuje několik různých studií z různých zemí, ovšem ty země jsou většinou západní, většinou je to Austrálie, Nový Zéland, Spojené státy, Kanada, Anglie a další. A ukazuje procento lidí, kteří se identifikují jako heterosexuální, ale měli pohlavní styk s osobou stejného pohlaví. Takže jde vidět, že mezi těmi, co se identifikují jako heterosexuální, tak zhruba, jo, a tady ty sloupečky, ty černý sloupečky, nebo ty tmavý sloupečky jsou muži a ty šedý sloupečky jsou ženy. A na těch mužích je krásně vidět, že zhruba 2% heterosexuálně
se identifikujících mužů už někdy mělo homosexuální styky. U těch žen vidíte, že je to mnohem vyšší. A tyhle ty grafy krásně ukazují i ten rozdíl v sexuálních a homosexuálních tendencích mužů a žen. U žen by to bylo zhruba asi něco mezi 3-4%, takže určitě vyšší tendence heterosexuálních žen mít sexuální aktivity s jinými ženami. Jo, takže vlastně spousta lidí, kteří vlastně říkají, že jsou zcela jasně heterosexuální, zase až tak heterosexuální vlastně nejsou. Tím se dostáváme taky k dalšímu zajímavému tématu, což je flexibilita nebo fluidita sexuální orientace. Několik málo studií ukazuje, že sexuální orientace taky nemusí být absolutně stejná během celého života jedince. Může se trošku měnit, samozřejmě, že závisí na různých okolnostních faktorech, kterým ještě moc nerozumíme, takže nevíme vlastně, proč přesně se sexuální orientace mění. V jedné studii zhruba desetileté během jedné dekády vlastně sledovala ta výzkumnice ženy a ptala se jich na jejich sexuální orientaci, na to, s jakou orientací se identifikují, a zjistila, že velké procento, zhruba třetina těch žen během 10 let změnila svou sexuální identifikaci alespoň jednou, a spousta dalších žen změnila svou sexuální identifikaci 2x nebo dokonce 3x. Takže samozřejmě vyvstaly takové ty otázky, tak jak můžeme studovat sexuální orientaci, když se jako neustále mění a vlastně vůbec nevíme, co to je. Ale někteří výzkumníci, oni jako neříkají, že by člověk najednou z ničeho nic úplně změnil svou sexuální orientaci. Není to tak, že já ráno vstanu, vyčistím si zuby, podívám se do zrcadla a řeknu si, tak dneska já budu tak spíš jako heterosexuální. Jo. Tak takhle to úplně nefunguje. Není to něco, co by ten člověk zvolil. Ale může to trošinku fluktuovat. Můžeme se cítit v některých momentech být přitahováni víc k některým třeba i specifickým jedincům stejného pohlaví anebo opačného pohlaví. Někteří výzkumníci říkají, že je to trošku jako leknín, ne? Že ta orientace vlastně má kořeny docela pevný, ale ten proud vody může tak trošku jako někam odnášet. Takže není to úplně jako by, že bychom z heterosexuálního člověka udělali homosexuální, ale tak trošku se to může měnit. A nejen u žen, vypadá, že u mužů taky existuje jistá flexibilita sexuální orientace, ne tak velká jako u žen. Možná z tohohle důvodu a zřejmě i z různých jiných byla bisexualita právě často ignorována anebo považována za přechodnou kategorii sexuální orientace. Ne? To, co jsem říkala na začátku, v podstatě bisexuálové ještě nevědí a jednoho dne vědět budou. Tady je opět hezký graf z mnoha různých národních studií, zhruba 3 miliony různých participantů, kde se ukazuje, kde zase procento neheterosexuálních lidí, tohle to jsou neheterosexuálové, a tady vlastně je procento mužů, zase ty černé sloupečky jsou muži a ty šedé sloupečky jsou ženy, kteří změnili svou sexuální orientaci během života. Takže je zase vidět, že zhruba, já nevím, 30% mužů neheterosexuálních mužů změnilo svou sexuální orientaci někdy v nějakém momentě během svého života. Zase vidíte ten klasický rozdíl mezi mužema a ženama, který nacházíme v podstatě všude možně, že ženy jsou víc flexibilní. Jo? U žen, tady jsou teda ty neheterosexuální ženy, a zase vidíte, že ty procenta ve většině případů jsou mnohem vyšší než u těch mužů, takže neheterosexuální ženy mají tu orientaci flexibilnější nebo fluidnější, ačkoliv v některých případech to ten rozdíl zase tak velký není. A teď jak tedy měřit bisexualitu? Většinou se ptáme našich participantů našich výzkumech pomocí jednoduché škály.
což znamená, že se jich zeptáme od 0 až do 6, jak moc se cítíte být přitahován nebo přitahována k jedincům stejného pohlaví nebo opačného pohlaví. Případně se můžeme ptát rovnou, že používáme ty klasické nálepky jako heterosexuální až po homosexuálního jedince. Můžeme se ptát na chování, že jestli má sex pouze s lidmi opačného pohlaví nebo pouze s lidmi stejného pohlaví. A většinou, když se používá tahle škála, tak většina lidí si myslí, že ti, co mají úplně stejnou přitažlivost k mužům i k ženám, tak jsou ti praví bisexuální. Ale vlastně, když se nad tím zamyslíme, tak v podstatě jednička, dvojka, trojka, čtyřka i pětka jsou lidi bisexuální, protože mají přitažlivost jednu větší, jednu menší k mužům i k ženám. Nicméně většinou se do těch výzkumů, jako takhle, idea je to hezká, používat škálu a ukazuje se, že to má smysl, jak ještě ukážu, ale většinou, co se stane ve výzkumu je, že vezmeme buď jenom lidi exkluzivně nebo výlučně heterosexuální a výlučně homosexuální a srovnáváme je ohledně nějaké charakteristiky. Občas někdo vezme jenom ty výlučně heterosexuální a celý zbytek neheterosexuálů hodí dohromady, takže sleduje nemožné rozdíly třeba mezi těmito dvěma skupinami. Případně se tedy studují třeba tři skupiny, ty výlučně heterosexuální, výlučně homosexuální a tady ty troječky, ne ty bisexuální a ty ostatní se tak nějak oddělají z těch analýz. Takže většinou se vlastně ta škála hrozně moc redukuje. A nakonec docházíme k hodně zúžené kategorizaci sexuální orientace. Několik docela nových výzkumů, zejména z dílny Sevina Williamse, ukazují, že, jak už jsem teda říkala, že většinou do výzkumu jdou tedy buď výlučně heterosexuální lidi nebo výlučně homosexuální, občas se tam teda přidají ti bisexuální. Ale ty novější výzkumy ukazují, že skutečně ta škála, jemnější kategorizace sexuální orientace má smysl. Tento výzkumník Sevin Williams a jeho spolupracovníci ukázali, že kategorie takzvaných mostly heterosexuals, ti, co jsou většinově heterosexuální, dává smysl, vypadá, že v některých psychologických charakteristikách nebo i behaviorálních charakteristikách se liší tito mostly heterosexual od výlučně heterosexuálních a zase ti, co jsou převážně homosexuální, tak se liší od výlučně homosexuálních. A teď v nejnovějších výzkumech on vlastně ukazuje, že ještě existuje teda jedna kategorie, která by šla tady strčit mezi tyhle dvě, mezi ty výlučně heterosexuální nebo homosexuální a ty převážně. A ještě vytvořil tedy jednu kategorii jako primárně heterosexuální a primárně homosexuální. A tím se zase krásně dostáváme k té sedmibodé škále, že? Zase zpátky. Takže vlastně se jakoby až v poslední dekádě se ukazuje, že to vlastně skutečně má smysl a že by bylo zajímavé skutečně s tou škálou pracovat trošinku detailněji, než se dosud pracovalo. Tím já samozřejmě taky kritizuju moje vlastní výzkumy, kde jsem často redukovala tu škálu, jak se mi zachtělo. Ne, jak se mi zachtělo, ale podle toho, na co jsem se ptala, co jsem zjišťovala. Jiná škála, která je docela zajímavá, ale není moc používaná, je Kleinova mřížka. Tam už se ti výzkumníci ptají na mnohem víc věcí. Já vám ji vlastně můžu rovnou ukázat, to bude možná nejlepší. Oni se tam ptají na sexuální přitažlivost, na sexuální chování, fantazie, emoční preference a další. Ptají se, zase používají nějakou škálu, že aby zjistili, jestli je ten člověk, jestli má třeba přitažlivost sexuální pouze k jedincům stejného pohlaví až po pouze jedince opačného pohlaví. A ptají se na to v minulosti, v současnosti a v ideální budoucnosti, takže ještě mají vlastně tak trochu časovou perspektivu, která se může hezky analyzovat a zjistit vlastně, jestli se ta orientace trošku mění během života jedince. A nejen orientace, ale právě různé dimenze sexuální orientace.
Díky tomuhle přístupu, který je mnohem jemnější, tak lze zjistit, lze kategorizovat vlastně specificky bisexuální jedince na ty, co jsou skutečně ti přechodoví bisexuálové, neboli ti, co v podstatě jako jedou z té heterosexuální části té škály až po tu homosexuální, protože ne, a v podstatě jenom prolítávají tou bisexuální fází, takže oni vlastně jakoby nejsou bisexuální v pravém slova smyslu, ale v podstatě jenom míjejí tu bisexualitu, aby se skutečně dostali ke své vytoužené homosexualitě, anebo obráceně, že? Případně lze kategorizovat historické bisexuály, tedy ti, co jsou momentálně monosexuální, což znamená momentálně mají přitažlivost nebo sexuální aktivity pouze s jedincem třeba s jedinci stejného pohlaví, ale v minulosti už měli sexuální aktivity anebo cítili přitažlivost k jedincům obou pohlaví. Sequential bisexuals, jak bychom to přeložili, no, nějak musíte poradit sami, já teď přesně nevím. Asi něco jako sériová bisexualita, což by byli zase lidi, kteří měli partnery nebo přitažlivost k jedincům obou pohlaví, ale v různých časových intervalech. A pak jsou vlastně bisexuálové, kteří v současné době v jednom momentu mají sexuální aktivity anebo se cítí přitahování k jedincům obou pohlaví. Takže ne, takže zase je to hezký, že těch bisexuálů očividně existuje celá řada a záleží tedy na otázce toho výzkumu, který konkrétně my bychom třeba potřebovali zkoumat. Tyhle ty škály jsou samozřejmě kritizované z různých důvodů. Jedna z kritik je vlastně jednodimenzionalita té škály, což znamená, že čím víc je člověk přitahován k jedincům jednoho pohlaví, tak tím míň je logicky přitahován k jedincům druhého pohlaví, ne? Že jsou vlastně že jedna škála je vlastně výlučná. Nicméně někteří autoři teď v poslední době přemýšlí nad tím, že vlastně by ty přitažlivosti mohly být relativně nezávislé. Jo, což znamená, že se vás můžu zeptat, jak moc se cítíte být přitahován nebo přitahována k mužům, třeba od jedničky do deseti. A jak moc se cítíte být sexuálně přitahována k ženám. A zase od jedničky do deseti, ne? Že by to byly dvě škály a dalo by se vlastně změřit a zjistit, jestli jsou skutečně na sobě závislé anebo relativně nezávislé. Já jsem se na to rychle podívala v našich datech, abych vám taky ukázala nějaký výsledek, ale ještě to není samozřejmě publikovaný, byl to taková jenom rychlo analýza v noci, co mě občas děti nechají, až když jdou spát. Takže to byl brazilský vzorek, přes 1000 participantů mužů a žen. Tady jsme se tady skutečně zaměřovali na bisexuální participanty. Chtěli jsme co nejvíc bisexuálních participantů kvůli jiným otázkám, než kvůli tomu, co vám tady ukážu, ale prostě snažili jsme se tam mít co nejvíc bisexuál, aby jsme právě mohli pracovat s těmi různými škálami sexuální orientace. No a u mužů, že jo, když uděláme jednoduchou korelaci mezi přitažlivostí k mužům a přitažlivostí k ženám, tak se nám ukázala docela hezká negativní korelace, což znamená, že skutečně to vypadá jakoby jako jednodimenzionální orientace, což znamená, že čím víc jsou muži přitahováni k ženám, tím méně jsou přitahováni k mužům a obráceně. Ale samozřejmě tady vidíte pár takových, kteří jsou tak nějak mimo a jsou přitahováni k obou pohlavím. Pár jich je tady taky těch, kteří vlastně moc přitahováni jako k nikomu nejsou. U žen to vypadá samozřejmě docela odlišně. Taky se objevila negativní korelace, ale docela slabá. A navíc vidíte, že ty ženy skutečně používají ty škály úplně celé. Navíc jich tady bylo docela hodně, který vlastně tvrdili, že nemají moc přitažlivosti ani, nebo necítí moc přitažlivosti ani k mužům, ani k ženám.
Takže možná u mužů by to skutečně fungovalo jako jednodimenzionální škále, ale u těch žen úplně ne. My jsme se pak ještě, jo, já jsem pak ještě udělala, aby jsme viděli vlastně, kolik z těch lidí procentuálně cítí úplně stejnou přitažlivost pro jedince stejné, pro muže i pro ženy. Takže jsem odečetla od sebe ty dvě škály, aby jsme, a tam vlastně, kde vyjde nula, tak to je přitažlivost k mužům a k ženám úplně stejná. Jo, nevíme, jestli dali desítku nebo jestli dali pětku, ale tihle ty lidi, co tady jsou uprostřed, tady ta nula, tak to jsou to muži tady na tomhletom obrázku, tak ti cítili skutečně úplně stejnou přitažlivost k ženám i k mužům. Jo, vidíte, že samozřejmě většina našeho vzorku byli buď muži heterosexuální, tedy ti, co byli minus 10, ne, což znamená, že ti, co by cítili pouze přitažlivost k ženám a žádnou neboli nulovou přitažlivost k mužům. A většina, samozřejmě většina našeho vzorku padá tady spíš k tomu druhému pólu, což je normální. My vždycky dokážeme nabrat spoustu homosexuálů do našich výzkumů, s těma heterosexuálama je problém z nějakého důvodu. Ale samozřejmě mě tady budou potom zajímat takový ti, jaksi, co mají hodně vysokou přitažlivost k mužům, ale taky tam občas spadne nějaká ta žena, ale to už bude někdy na příště. No a u žen samozřejmě vidíte, že je to zase úplně jinak, že jo, většina vlastně těch, a to jsme se opravdu snažili, ještě jednou říkám, jsme se fakt snažili nabrat specificky bisexuální muže i ženy. Jo, ale u těch mužů se nám to očividně tolik nepovedlo. Opravdu není jednoduchý najít bisexuální muže. Kdežto u žen je vlastně docela snadný najít bisexuální ženy a vlastně ta nejfrekventovanější kategorie žen skutečně udávala úplně stejnou přitažlivost k ženám i k mužům. Ne? Takže vidíte, že jako, samozřejmě, že to není žádný reprezentativní výzkum, ale i když se snažíme nabrat bisexuální jedince, tak docházíme k nějakým rozdílům mezi pohlavími. Když se podíváme, ještě aby jsme prozkoumali trošku víc tu přitažlivost k mužům a k ženám, tak jsem se podívala rychle na zase jenom jednoduchou souvislost možnou se sociosexualitou, což je taková tendence mít nezávazný sexuální vztah s tedy více sexuálními partnery. Tady u těch mužů, jo, tohle jsou asi muži, a u mužů tady ta soj, že to znamená sociosexualita, a tady na druhé ose je přitažlivost tedy buď k ženám nebo k mužům. A ta červená linie ukazuje pozitivní vztah mezi přitažlivostí k mužům a sociosexualitou. Což znamená, že pokud jsou muži, čím více jsou muži přitahováni k mužům, tím jsou jaksi promiskuitnější nebo mají tendenci víc k nezávaznému sexu. Kdežto je zajímavé, že skutečně se ukázala úplně opačná negativní korelace s tou přitažlivostí k ženám. Takže čím víc jsou muži přitahováni k ženám, tak mají spíš menší sociosexualitu. U těch žen se to zase ukázalo úplně jinak. Za A ty korelace byly strašně slabý, jedna vlastně vůbec nebyla signifikantní a ta druhá slaboučka v podstatě ukazovala, že čím víc jsou ženy přitahovány k ženám, tak se tedy zvyšuje sociosexualita, ale zase to jako není úplnej odvar. Ale každopádně to krásně ukazuje teda rozdíl v tom používání sexuální přitažlivosti nebo v distribuci sexuální přitažlivosti mezi muži a ženami. Tak to jsou jenom takové malé ochutnávky a opravdu jenom hodně horké a ještě ne úplně upravené, takže to neberte jako poslední slovo. Co ty škály dále neměří, je sexuální role. Ne, jestli ten člověk chce být spíš submisivní, dominantní nebo jakou sexuální roli nebo pozici bude zaujímat při sexuálních aktivitách. A je to hrozně zajímavé, protože v některých, vlastně v mnoha společnostech se ukazuje, že tohle je to zásadní kritérium, což znamená, že je úplně jedno, jestli se považujete za homosexuálního nebo heterosexuálního nebo jakýho. Důležitý je, co v té posteli děláte. Takže to, jestli ten muž bude zasouvat penis do jiného muže, anebo naopak si nechá zasouvat penis do sebe,
je to rozhodující kritérium, jestli on bude viděn jako homosexuální nebo heterosexuální a taky jak o sobě bude smýšlet. Třeba tady je hezký příklad tady z jižní Brazílie, hezký výzkum, už trošku starší od mých kolegů, tohle je tady od kolegy Fernandy Cardozy, který udělal krásný etnografický výzkum v malé rybářské tradiční komunitě a zjistil, že tam jsou tedy muži, kteří jsou heterosexuální a mají vždy sexuální vztahy pouze se ženami, anebo homosexuální, ten se tam říká pane Leiros, a ti mají vždycky, ty jsou vždycky v pozici receptivní v sexu, a pane Leiro Lovers, což jsou muži, kteří mají sex jak s ženami, tak s pane Leiros. Jo, ale vždycky v aktivní sexuální pozici. Takže tady, co vlastně rozhoduje tu kategorizaci sexuální orientace nebo sexuálního chování, není to, jestli cítí přitažlivost k někomu, nebo jestli spal s jedním nebo s druhým pohlavím, nebo jak se identifikuje, ale to, jakou zaujímá pozici v sexu. A tohle je jenom jeden příklad. To bychom mohli najít, takový příklad bychom mohli najít v podstatě všude po světě. My jsme taky v několika výzkumech ptali na preferovanou sexuální pozici, tady třeba u mužů, tady jsou neheterosexuální muži, ne, klasická kategorie, že jsme hodili všechny dohromady chudáčky, tak za to se samozřejmě moc omlouvám, ale jenom rychle, abych vám ukázala souvislost s preferencím pro submisivní nebo dominantní roli v sexu anebo ve vztahu, on to nakonec vycházelo docela podobně, a s maskulinitou a femininitou, což znamená, jestli v dětství ty jedinci byli spíš maskulinní nebo femininní. A hezky to ukazuje, že ti, co vlastně preferují být spíš dominantní v sexu anebo ve vztahu, tak ti byli spíš maskulinní. Jo, takže a tohle je vlastně něco, co se taky ukazuje v různých kulturách, že muži, kteří mají spíš tendenci být aktivní v sexu s jinými muži, tak se považují za více maskulinní a taky je tak považují i ostatní. Tady dokonce preference sexuálních rolí koreluje i s preferencemi pro výšku, což znamená, že muži, kteří jsou dominantní v sexu nebo kteří preferují být dominantní v sexu, tak preferují spíš nižší partnery. Oni sami preferují být vyšší v partnerství, anebo může to být partnerství dlouhodobý nebo krátkodobý. No, takže ta preference sexuální role je očividně důležitá. Studenti se mě vždycky ptají nebo vždycky kritizují ty škály a to, že se ptáme vlastně na sexuální orientaci těch lidí a všichni lžou, oni určitě neříkají pravdu. Nedalo by se to zkoumat nějakým jiným, nějakým objektivnějším způsobem. Dalo, existují různé studie, které se zaměřují třeba na to, kam se lidi dívají, že takzvaný eye tracking, jestli se dívají na nahatý obrázky mužů nebo nahatý obrázky žen, kam se jim dívají a jak dlouho se na ně dívají. A vlastně zjišťují, že bisexuální muži se skutečně docela dívají stejným podobným způsobem na nahatý obrázky mužů i žen. Je zajímavé, že tady v jedné z těch studií se ukázalo, že ženy, které se identifikují jako heterosexuální, tak měly tendenci, tahle teda byla na eye tracking, ale na dilataci pupil, tak se jim rozšiřují panenky, když se dívají na obojí pohlaví. Jo? Přitom se ženy vlastně identifikují jako heterosexuální, ale zároveň mají tendenci koukat jak na nahatý ženy, tak na nahatý muže. Pak v taky klasický, teď už klasický nevedá, opravdu studie jsou na pohlavní vzrušení. Pohlavní vzrušení, někteří autoři dokonce tvrdí, že pohlavní vzrušení měří, nebo že je to měřítko, objektivní měřítko sexuální orientace. Ono asi úplně není, asi sexuální nebo pohlavní vzrušení souvisí s orientací, asi to bude jedna z dimenzí, ale není to asi úplně stejná věc. A co se vlastně měří? Měří se to, jestli se penis zvětšuje při pohledu na různé pornografické materiály,
takže se třeba mužům ukážou pornografické materiály s dvěma ženami, s mužem a s ženou, s dvěma muži, případně dokonce i s jiným živočišným druhem. A ukazuje se, že skutečně muži, tedy kteří se považují za bisexuální, tak jejich genitálie tedy reagují jak na muže i na ženy. Tohle to byl výsledek z roku 2011, ale když bychom se podívali 6 let zpátky, tak se ukázalo něco jiného. V úplně stejném výzkumu, úplně provedeném stejnou skupinou výzkumníků, a vlastně ukázali něco trošku jiného. Oni ukázali prvně, že ti bisexuální muži spíš reagují na homosexuální podněty, ne na dva muže, na pornografické snímky nebo filmy s dvěma muži. Takže prvně to vedlo k závěru, že teda bisexuálové vlastně neexistují, že jsou to ti, co jsou vlastně homosexuálové, ale tak nějak jako schovaní, nebo ještě tam nedošli, jo, k té homosexuální orientaci. Někteří z vás možná si i pamatují přednášku mnoho čtvrtků zpátky, zhruba před 10 lety, když jsme s Honzou pozvali vlastně výzkumníka z této laboratoře Mikea Baileyho a on mluvil o té první studii, protože to bylo ještě před vydáním té druhé studie. A skutečně jeho závěry v té době byly, že v podstatě nedokázali ukázat, jak si pohlavní vzrušení bisexuálních mužů, které by skutečně souhlasilo s tou jejich sexuální identifikací, což znamená, že by skutečně byli vzrušovaní jak muži, tak ženami, ale byli spíš vzrušovaní muži. Ale o pár let později, jak si zopakovali studii, došli k tomu, že bisexuálové skutečně existují. Můžeme se ptát, proč, jak je to možný, úplně stejná studie, úplně stejná metoda. Je to krásný příklad, já to strašně ráda říkám studentům, protože byl tam jeden malinký rozdíleček a to, že v té první studii, kde ukázali, že bisexuálové jsou v podstatě homosexuální, oni nabírali ty bisexuály přes gay stránky, že internetové. Když to v druhé studii se zaměřili na rekrutování svých bisexuálních participantů přes webové stránky pro bisexuály. Oh, krásný rozdíl a skutečně vedl k velkým statistickým rozdílům. Takže pozor na to, kde ty naše participanty berem. Ale teď recentně vlastně se ukázalo, zase ten poslední výzkum je zase ze stejné skupiny, v podstatě to metaanalýza všech těch studií na pohlavní vzrušení. Skutečně se ukazuje, že tady bisexuální muži existují, takže můžeme zatleskat, že po zhruba dekádě, vlastně 15 letech výzkumu můžeme dojít k závěru, že bisexuálové existují. Co různé škály i objektivní měření nám neříkají, je to, jestli je ten člověk přitahován jaksi sexuálně anebo spíš romanticky. Někteří autoři tvrdí, že attachment nebo romantická přitažlivost k někomu je vlastně úplně jiný motivační systém než sexuální přitažlivost. Určitě to znáte, když si vzpomenete na někoho, kdo by byl super sexuálně přitažlivý, ale jako doma byste ho mít úplně nechtěli, tak to je přesně on. Jo? A možná to může být i obráceně, můžete mít doma báječného člověka, ale jako sex s ním úplně mít nechcete. Takže se to může stát z obou stran. Ve spoustě různých kultur se ukazuje, že muži můžou mít tendenci mít dlouhodobé vztahy s jedním pohlavím, konkrétně ve většině případů se ukazuje, že se ženami, a krátkodobé vztahy se ženami i s muži, případně s třetím pohlavím. Tady jsem konečně ukázala nějaké obrázky těch třetího pohlaví. Já jsem se zmiňovala předtím o takzvaných fafafíny ze Samoy, z Polynézie, kteří jsou tedy biologicky muži, ale sociálně jsou třetí pohlaví. Tady dole máte zase příklad muche, což jsou z třetí pohlaví z Mexika. Ale existuje jich spousta po celém světě a vypadá, že heterosexuální muži s nimi mají opravdu často docela jednorázové nebo krátkodobé sexuální vztahy, kdežto ty dlouhodobé vztahy navazují se ženami. Takže tohle by byl vlastně hrozně zajímavý příklad
nebo případ a na nějakou další studii zaměřit se vlastně na muže, kteří by byli přitahováni sexuálně, bisexuálně, ne, k mužům i k ženám, ale dlouhodobě nebo z hlediska dlouhodobých vztahů by byli přitahováni jenom k jednomu z těch pohlaví. Tohle se navíc ukazuje nejen v různých lidských kulturách, ale taky ve spoustě jiných živočišných druhů. Určitě si sami vymyslíte spousty příkladů, kde samečkové se páří, ale zároveň se páří tedy mezi sebou, jak se samičkami, tak se samečky. To je asi něco strašně častýho u mimolidských druhů a u lidského druhu očividně taky. Takže je vlastně až s podivem, že se ta bisexualita doteď vlastně moc neskoumala. Ony ty stejnopohlavní dlouhodobý vztahy taky existují i u různých živočišných druhů, ale zdaleka nejsou tak častý jako ty bisexuální. Tady to asi prolítnu trochu rychleji. Chtěla jsem se jenom podívat v jedné studii, tak ještě neopublikovaný, dívala jsem se na to jenom opravdu rychle kvůli téhle prezentaci, kde jsme se ptali mužů i žen brazilských, jestli si dokážou představit mít dlouhodobý vztah s muži, s ženami, samozřejmě mohli označit obojí, no. A ti, co si dokážou představit mít sexuální vztah s muži nebo s ženami nebo s obojím. A tím jsme si je mohli hezky rozkategorizovat vlastně ti, co by měli jak sex, tak vztahy jenom s muži, jenom s ženami i s muži. A pak se tam objevily nějaké zajímavé skupinky a to mužů i žen, kteří by měli sex s muži i s ženami, ale dlouhodobý vztah si dokážou představit jenom s jedním z těch pohlaví. Takže tihle lidi skutečně existují, já jsem si to nevymyslela. A když jsem se dívala na rozdíl zase v sociosexualitě, jenom abych dala nějaký příklad, abych ukázala, že se skutečně v něčem liší, tak no, očividně jsem ty grafy dělala hodně v noci, takže tady není k přečtení vůbec nic, ale každopádně jsou vlastně ti muži, že jo, na prvním obrázku jsou muži, kteří mají sex i dlouhodobé vztahy pouze s ženami, no, tady by byli jenom ti heterosexuální muži, tady by byli muži, kteří mají sex s muži i s ženami, ale dlouhodobý vztahy jenom s ženami. Tady by byli muži, co mají sex a dlouhodobý vztahy s obojím pohlavím. A tady je zajímavá kategorie mužů, kteří mají sex s ženami s muži, ale dlouhodobý vztah by měli pouze s muži. A ti měli nejvyšší tendenci k sociosexualitě. Ještě dokonce vyšší, než co se většinou udává, než homosexuální muži, neboli muži, kteří by měli jak sexuální, tak romantické vztahy jenom s muži. Jo? A jediný vlastně rozdíl se ukázal mezi heterosexuálními muži a tady těmi bisexuálními, ale kteří mají dlouhodobé vztahy pouze s muži. Už jen to vypadalo trošku jinak, tam ty bisexuální ženy obecně měly vyšší sociosexualitu než monosexuální ženy. Jenom rychle, už se chýlím, doufám teda relativně ke konci. Teď jenom rychle o reprodukčním úspěchu. No, já jsem říkala na začátku, že vlastně proč studovat sexuální orientaci a že spousta evolučních teorií a hypotéz se věnuje mužské homosexualitě, protože je to obrovská záhada, protože homosexuálové se přeci nerozmnožují. Nicméně, když se podíváme na některá data, tak se ukazuje, že minimálně někteří homosexuálové se skutečně rozmnožují. Některé studie ukázaly, že dokonce polovina homosexuálně orientovaných mužů splodilo alespoň jedno biologické dítě, což je docela hodně. Novější data z 2013 ukázalo, že zhruba 40 nebo skoro 40% celkově lidí, kteří se považují jako homosexuální, tedy muži i ženy, i bisexuální, měli dítě. Takže někdo z nich se očividně rozmnožuje.
ti fafafíne, které jsem zmiňovala ze Sámoj, jo, ty třetí pohlaví, co vypadají tak trochu jako ženy, ale jsou to muži, tak ti skutečně děti nemají. Ti by byli skutečně tou opravdovou záhadou evoluční. Ale ten zbytek vypadá, že vlastně zas tak jaksi tak obrovská záhada není. Tady jsou třeba data docela zajímavá z novozélandské národní studie, která ukázala muže a ženy, co měli jedno nebo více vlastních biologických dětí. Tady jsou heterosexuální muži a ženy, co nikdy neměli žádnou ani zkušenost homosexuální, tak vidíte procenta, co měli vlastní děti. Tady jsou heterosexuálové, kteří ovšem měli nějaký sexuální styk s jedincem stejného pohlaví. Zase tolik se to neliší, u těch mužů to trošku padá, ale u žen v podstatě vůbec. Tady jsou heterosexuální lidi, ale měli nejen sex, ale taky vztah, dlouhodobý vztah s jedincem stejného pohlaví. Zase vidíte, že se to za tolik nemění. Většina populace má vlastní děti. U těch bisexuálů už je to odlišnější, respektive u žen. Zase tak ten rozdíl zase tak velký není. Většina bisexuálních žen má děti. U mužů už se to zredukovalo. Necelých 30% bisexuálních mužů má děti. A u homosexuálů vidíte, že u těch žen to padá, ale v podstatě k 50%. Kdežto u těch homosexuálních mužů zhruba 13 nebo necelých 14% mužů, kteří jsou homosexuální, má děti. No ale je to sice mnohem míň než u těch heterosexuálních, ale každopádně to není nula. No, je to trošinku proti takovým těm klasickým teoriím, jako že se vlastně nerozmnožují tak, jak je možné, že tady jsou. No, jsou tady, protože se očividně taky trochu jako rozmnožují. Tady je ještě graf, tady různý, já už jsem ukázala vlastně několik grafů z této studie, která ukazuje vlastně různé reprezentativní národní studie z různých zemích západních. A tady se ukazuje, kolik neheterosexuálních mužů a žen, ti muži jsou tady na prvním obrázku, ženy jsou na druhém obrázku, mají výlučnou anebo nevýlučnou přitažlivost k jedincům stejného pohlaví. Což znamená, že tady vlastně, tady vidíte, že zhruba 70% nebo mezi 60-70% neheterosexuálních mužů by mělo přitažlivost jak k ženám, tak k mužům. Vlastně jsou to ty šedý sloupečky, jo, jednoduše pro vizualizaci. Takže tyhle ty černý sloupečky, to jsou ti homosexuální muži, kteří jsou skutečně výlučně homosexuální a ani by nemysleli na sex se ženou. Ale tady ti šedý, ty si docela dokážou představit sex se ženou. U těch žen vidíte, že je to zase invertovaný, což znamená, že většina neheterosexuálních žen si dokáže představit sex s mužem. Jo? Takže to krásně ukazuje, že vlastně i ti neheterosexuálové mají nějaké tendence k heterosexuálním stykům. Jako jsme ukázali přesně v obráceně, že spoustu heterosexuálů má styk s jedinci stejného pohlaví. Jak už jsem říkala, já nepůjdu moc do těch funkcí, já jsem se chtěla spíš věnovat těm víc jako proximátním dimenzím sexuální orientace, ale samozřejmě kdokoliv z vás studuje nějaký živočišný druh, ať už je to nějaký primát anebo nějaký jiný druh, tak ví, že existuje spousta, celá řada neheterosexuálního chování a může mít různé funkce od těch skutečně proximátních, jako je vzrušení a uspokojování sexuální touhy až po nějaké sociální, že ustanovování hierarchie, zmírňování tenze nebo zmírňování stresu mezi jedinci a zase usmířování po nějakých potyčkách. Může jít taky o trénink mezi mladými jedinci, což teď vlastně budeme taky studovat tady na malpách kapucínských, kde máme spoustu dat se dvou volně žijících populací a budeme zjišťovat vlastně na mláďatech, kdy začíná jejich heterosexuální a neheterosexuální chování a jak se od sebe liší, tak třeba příště zase budu moct mluvit o něčem jiným.
formování různých aliancí, jo, které můžou být zásadní ve skupině, až vlastně po ty distální faktory, které můžou být třeba příbuzenská selekce nebo příbuzenský výběr, kdy vlastně ten jedinec se sám nerozmnožuje, ale pomáhá svým blízkým příbuzným se rozmnožovat, anebo to může být skutečně vedlejší produkt nějakých jiných adaptací vlastně z těch genetických vlivů, které vedou k homosexualitě nebo bisexualitě u jednoho jedince, můžou mít jiní jedinci docela velké výhody, jako třeba vyšší reprodukční úspěch. Vzhledem k tomu, že se chýlíme ke konci, tak já jsem věděla, že se k tomu nedostanu, tak jsem tady měla vlastně jenom dvě, chtěla jsem zmínit jenom dvě teorie konkrétně o bisexuálních jedincích, ale nepůjdu do nich úplně detailně, možná jenom opravdu zmíním. Jedna by byla skutečně zaměřená spíš na takové ty bisexuály, co jsou spíš jakoby z větší části heterosexuální, ale nevadí jim mít nebo občas mají homosexuální styky. To může být výhodný z mnoha důvodů. Já už jsem ukazovala, že spousta heterosexuálních mužů ve spoustě societách vlastně má sexuální vztahy s muži, ať už jsou to tedy jiní muži, anebo třetí pohlaví. A ukazuje se tady zase jeden výzkum, ten bych asi zmínila od mých kolegů tady brazilských, se ukazuje, že vlastně heterosexuální muži, kteří mají větší tendenci k sexu s jinými muži, byli během dětství bullies, ne? Byli spíš agresivnější a dominantnější. Takže ti, co se považují za heterosexuální, ale mají sex s jinými muži, tak to nejsou ti femininější. Oni jsou to naopak ti maskulinější a ti dominantnější a možná dokonce agresivnější muži. A to se ukázalo dokonce ve třech různých společnostech, v Brazílii, Turecku a v Thajsku. Takže možná skutečně ta dimenze dominance a submisivity je v orientaci sexuální hodně důležitá. A druhou teorii, kterou bych tak jenom už zmínila velice letmo, by byla zase o tom opačném pólu, tedy spíš o těch homosexuálních mužích, kteří občas mají sex s ženami. Ono je těžko říct, jestli by šlo je považovat za nějakou jako alternativní reprodukční strategii jako u různých jiných živočišných druhů, ale každopádně jsou hodně zajímavý, protože vypadá, že jsou to, že homosexuální muži obecně přitahují pozornost žen. A nejenže ženy považují jako za atraktivnější, ale často s nimi navazují přátelství. A nejenže přátelství, ale o ním sdělují intimní informace. Když se ženy rozejdou se svým partnerem, tak první, za kým jdou, tak jsou jejich homosexuální kamarádi. A dokonce se ukazuje, že to nejsou jenom ledajaké ženy, ale jsou to většinou ženy velmi atraktivní. Protože atraktivní ženy mají samozřejmě problém s muži, protože je neustále otravujou a s ženami taky, protože ženy je nemají rádi, že jsou atraktivní. Takže atraktivní ženy se jako hodně utíkají k těm homosexuálům, kteří občas můžou využít situace. To je tedy pouze hypotéza, zatím docela netestovaná, ale myslím, že docela hezká a mohla by docela ukázat, kde se teda některé ty procenta rozmnožujících se neheterosexuálů nebo dokonce homosexuálů berou. A zakončila bych to dnes v teorii, kterou možná už nebo asi budete znát, vyšla docela recentně v Nature Ecology, myslím, od Julie Monk, která vlastně kritizuje všechny dosavadní teorie, evoluční teorie o homosexualitě. Oni vlastně tvrdí, že ten klasický biologický default by logicky měla být heterosexualita. Přeci logicky co by mělo být odvozené, tak je homosexualita, protože ta jako z evolučního hlediska nedává mnoho smyslu, ačkoliv jste viděli, že to není úplně takhle jednoduché. Ale ona vlastně tvrdí, že ne, že aby vznikla monosexualita, aby vzniklo diskriminační páření s jedinci jenom jednoho určitého specifického pohlaví, to už je
to už je velice složitý evoluční krok. A ona vlastně tvrdí, nebo oni, že autoři tvrdí, že to, co je vlastně biologický default, tak by byla bisexualita, možná dokonce pansexualita, neboli nediskriminační sexuální chování. Ne? A potom, až vlastně během evoluce by vznikala monosexualita, ať už tedy heterosexualita, anebo homosexualita. Takže tím já bych to zakončila jenom takovou, že oni dokonce mluví o změně paradigmatu, změně nahlížení na věc, což myslím, že je důležité. A samozřejmě ta teorie už byla docela kritizovaná, ale je hodně zajímavá k tomu, aby jsme vlastně zkusili přemýšlet trošinku jinak o tom, co si občas myslíme tak nějak intuitivně, co by mohlo být biologický default a co vlastně nakonec jako není. Takže já bych to zakončila tím, že jsme viděli, že sexuální orientace celkově a bisexualita není nic jednoduchého na studium ani u člověka, ani u jiných živočišných druhů. Nejlepší je asi mluvit o nějakém kontinu a různých dimenzích sexuální orientace v souvislosti s tím, na co se ptáme, co chceme přesně studovat. A samozřejmě já bych jako tímto ráda vnesla to bisexuální kontinuum do debaty evoluční, protože bylo dosud strašně moc přehlížené a vlastně logicky, když opustíme tady tu tendenci kategorizovat na ty extrémní póly, na ty jenom heterosexuály, na ty homosexuály, tak vlastně zjistíme, že to, co vlastně jako analyzujeme evolučně nebo biologicky nebo i sociálně, tak je vlastně celá ta škála, která nakonec, kde nakonec bude zřejmě většina jedinců, než v těch extrémních pólech. A já bych to vlastně tím asi zakončila, už to nebudu protahovat, protože už mi vyprašel čas, takže já bych poděkovala vám za pozornost, poděkovala bych samozřejmě všem členům mé laboratoře, která se teď rozrůstá a konečně už se moji studenti začínají taky zaměřovat na výzkum sexuální orientace, což trošičku trvalo. Samozřejmě děkuji všem neheterosexuálním participantům ze všech zemí, co jsme zatím sbírali data. Samozřejmě mojí darwinovské milované rodině, která mě podporuje ve všech tady těch mých dobrodružstvích. Takže já vám děkuji za pozornost a jestli máte nějaké dotazy, tak můžeme otevřít diskuzi.